poupátko, nejkrásnější z květů. Od rána až do noci budeš vonět světu. Láska jako květina klíčí do poupěte. Ten, kdo lidi miluje, tomu nejvíc kvete. Až sluníčko po ránu celý svět probudí. Kéž tvoje Dobrý den. Děkujeme za úvodní skladbu. Moc díky. Mějte děkujeme se také. Vy také? Naschledanou. No vidíte, tak jsme se ani nepřivítali a už jsme se rozloučili. Vás s vámi se všemi se vítáme na 15. ročníku udílení výročních cen OSA, které se konají od roku už 2006, kdy jsou pravidelně oceňovaní skladatelé, textaři a nakladatelé za svou tvorbu v předešlém roce. Přesně tak, jak dobře víte, aspoň většina z vás, tak výsledky a ocenění jsou udělovány na základě získaných dat, hlášení rozhlasových a televizních vysílatelů, provozovatelů hudebních online služeb, výrobců a prodejců nosičů nebo pořadatelů koncertů. A letos je budeme udělovat ve 14 kategoriích. Ano, všechny tyto ceny jsou udělovány proto, protože OSA považuje za důležité ukázat veřejnosti, kdo se za populární i vážnou hudbou skrývá. A my se na to dneska můžeme podívat, protože budeme udělovat ty nejzajímavější a samozřejmě ty nejúspěšnější písně jejich autory právě za uplynulý rok. Milí přátelé, dovolte nám, aby jsme vás přivítali zde v tomto království v divadle Hibernia, které bude během celého tohoto večera toto udělování doprovázeno některými vybranými písněmi z československé televizní pohádkové tvorby. Ano, nedá se to chápat tak, že by to byla nějaký exkluzivní výběr toho úplně nejlepšího, co nabízí česká nebo československá pohádková písňová tvorba, ale je to spíš takový průřez, kde si skoro každá generace najde píseň, která ji oslovovala v dětství a která v nich zanechala někdy dodnes vlastně, řekl bych, krvácející ránu. Je to tak, skutečně bude to takový pelmel toho nejlepšího i nejhoršího z toho, co nám obrazovka nabídla v průběhu předchozích stalet, kdy se tedy vysílaly pohádky československé televize. Ano, my jsme to celé pojali jako takový ples. Víceméně jsme tady zbudovali, jak sami vidíte, s nádhernou dekorací. Máme tu samozřejmě královnu Hedviku. Děkujeme, že nás tady uvítala.
samozřejmě také jejího šaška. Jejího dvorního šaška. Máme zde také doprovodné těleso, které se bude starat o doprovod všem písním, které budou ještě v průběhu celého večera předvedeny. Je to kvartet Pavla Bořkovce a jeho hosté. A za všemi úpravami stojí Matěj Kroupa. Děkujeme také vám. Dobrý večer. No a samozřejmě tradičně my v různých, řekněme, aranžmá uvádíme nějaké nové účastníky do síně slávy, víceméně cen osa. Nebude tomu jinak ani dneska. Rozehrajeme tuto partii šachu tady na této šachovnici, která je poměrně složitější než ta běžná šachová, je výrazně menší, protože samozřejmě i skladby, jak té vážné, tak té populární hudby jsou s přibývajícím časem stále složitější. Stále složitější, možná. Ovšem důležité je tedy, že budeme vítat do tohoto království osa nové osobnosti, které si pozornost zaslouží. A to v několika kategoriích, ovšem některé tyto kategorie opravdu jsou výsledkem takzvaných tvrdých dat, tak jak už to tady bylo, ale ne všechny. Ale hlavně máme v letošním roce takovou novinku. Dozorčí rada osa, nebo respektive možná můžeme říct celá osa, zvolila takovou novou strategii pro letošní ročník, kdy tedy novinkou je, že byly upraveny kritéria při generování těch výsledků ze statistik osa, protože samozřejmě víte, že 90, no, těžko říct kolik procent, ale velká většina těch cen je vlastně generována na základě těch statistických dat. Protože pro letošní rok, respektive za ten uplynulý rok, jde o autory a skladby, které poprvé v posledních dvou letech zaznamenaly nějaký mimořádný úspěch v koncertním provedení, ve vysílání televizí nebo rozhlasu, nebo v prodeji nosičů na internetu a při nějakých dalších použitích. To znamená bez ohledu na datum registrace u OSA. Tak a ta novinka je v tom, že abychom více přiblížili veřejnosti opravdu aktuální úspěšnou tvorbu, jak v oblasti vážné, tak v oblasti veselé hudby, rozhodli jsme se omezit výběr hudebních děl ze statistik. Žebříčky se tak nyní sestavují pouze ze skladeb, které jsme nejvíce slyšeli v posledních dvou letech. Takže to je ta velká novinka, že tam není tedy to datum nepřetržitě jdoucí do minulosti, ale je to za poslední pouhé dva roky. Což je novinka docela radikální. Ano, tím nám samozřejmě zamíchalo, my jsme tady byli zvyklí na takové tradiční vítěze. Uvidíme, nevíme samozřejmě, my jsme ty obálky nerozlepovali, jestli několik z těch tradičních vítězů zase dneska uvítáme, anebo jestli přijdou nějací noví. No a pochopitelně také vítáme se i s vámi z diváky, kteří prostřednictvím tohoto streamu sledujete tento večer slavnostní, protože tak jako to bylo dříve zvykem, kdy jsme se scházeli všichni společně v jednom prostoru, dnes to tak není. Je to ze dvou možných důvodů. My jsme samozřejmě také v rámci tréninku na tento večer trénovali s kouzelným prstenem. Ano, ano. A trochu se nám to vymklo z rukou, je pravda. Trochu se nám to vymklo z rukou. Takže nebyl by to, byl, no takhle respektive, byl by to krásný ples, kdybychom tu byli ve velké obsadě, jak se říká u hudby, ale bohužel se nám podařilo odčarovat víceméně skoro všechny diváky do svých domácností, no respektive do jejich domácností a zůstalo nám tady jenom asi 27 statečných, ano. Který tímto vítáme tady v sále a děkujeme jim, že přišli. Takže a že se budou hlasitě projevovat. Dobrý večer. Tak, a já myslím, že toho úvodního slova a nebylo jedno. A že ho bylo možná až moc. A že je třeba přejít k tomu, co vlastně je důležité na tomto večeru, a to znamená ono uvádění. Tak, a my bychom se rádi zeptali, jaká je první kategorie. Má královno, mohu ohlásit první kategorii. První kategorii je populární skladba roku. Ano, a tuto kategorii sem přijde předat Tonya Graves, zpěvačka. Pěvačka, která už tady přichází, prosíme o potlesk. To je ono, děkujeme. Dobrý večer. Tonya přebírá sošku. O, tak to bylo nádherné pukrle. A ještě jedno. Tak to je skutečně věrná služebnice naší královny, tak to my jsme samozřejmě s ní v jedné brázdě. A teď už tedy se musíme podívat na to, kdo bude tedy tímto vítězem v kategorii, která byla ohlášena, to znamená populární skladba roku. Populární skladbou roku 2019 se stává Anděl Miráje Navrátila a Jana Pokorného Pokáče.
Gratulujeme. Tato píseň je součástí alba Konnichiwa kapely Mirai. Anděl patří mezi nejsilnější skladby na desce a je věnovaný tragicky zesnulé manželce bubeníka Šimona Bílého. Hudbu i text napsal Mirai Navrátil ve spolupráci s Pokáčem. Skladba i videoklipy vznikly v roce 2017. Od té doby nazbíral přes 15,5 milionu zhlédnutí na YouTube. Dobrý večer. Máme tady Mirai Navrátila, což je frontman jedné z nejpopulárnějších popových kapel, zpěvák, kytarista a spoluautor písní. Doufám, že jsme vyjmenovali všechno. V roce 2017 si odnesl sošku z těchto cen za nejúspěšnějšího mladého autora v rámci výročních cen OSA. Ano, ono to nekončí, ještě musíme říct si toto. Se svou kapelou Mirai natočil dvě alba, složil několik rádiových singlů, vyprodal klubové a hlové turné, dosáhl milionová zhlédnutí na YouTube a pozbíral nemálo cen. No, pak tu máme ještě celý odstavec o Janu Pokorném alias Pokáčovi, ale on tu není, tak já bych to přeskočil. Ale každopádně písničkář, textař, který je spoluautorem. Mirai, gratulujeme. Je to tedy tak, že tvůj kolega... Děkuju. Dobrý den. Že tvůj kolega Pokáč, se kterým jste tu skladbu vlastně dali dohromady, tady není. Jak vlastně probíhá taková spolupráce dvou autorů na jedné písni ve vašem případě? Tak dobrý večer. Zrovna tahle skladba vznikla tak, že se mi napsal vlastně já... A potom jsem napsal Pokáčovi, že se mi jako nějaký pasáže úplně nelíbí, takže do toho vstoupil a otiskl tam bez pochyby svůj talent. A dneska tady není a zdraví vás, protože jako jediný interpret na světě dneska hraje dvoják. Mm-hmm. To je zajímavé. Není to riskantní? Dvojnásobně? Pravděpodobně jo, ale on je na stage a ten rozestup je asi jakoby velký od toho publika, že pro něj asi ne. Asi nedá podpisovku, předpokládám. Ale jinak v pohodě. Dobře, v tom případě gratulujeme. Já myslím, že tohle je všechno. Já nevím, jestli se chceš ještě na něco doptat. Já bych se zeptal na spoustu věcí, ale otázka je, jestli na to máme čas teďko. No, mě třeba zajímalo, která, a já se rovnou zeptám, já jsem nepočkal. I když tedy čas nemáme. Aha, tak se omlouvám. Tak ne tedy. Ne, prosím tě, Petře, je to ne, jenom velice stručně. Třeba, jak jsi říkal, že některé pasáže se ti neúplně zdály a že jsi ho poprosil o tu supervizi nebo nějaké dodělání. Jo. Byla to spíš jako hudba nebo spíš text? Spíš text. Spíš text. Spíš text. A jaké slova vyloženě máš pocit, že tam nebyly úplně vhodný? Já jsem překvapený, že jsme vyhráli tuhle cenu. Ono to bude pravděpodobně tou změnou kritérií. Protože jsme tu skladbu vydali poměrně dávno, z první desky. A tak mám jako o to větší radost. A zároveň jsem to psal někdy v roce třeba 2016. Ale... No tak to už by trošku vypadávalo tady z těch kritérií, tak možná tu sošku budete muset ještě vrátit. Tady se píše o tom, že skladba i videoklip vznikly v roce 2017. Ale vy jste kluci říkali, kdy to vzniklo, ale kdy to zaznamenalo... Publikum, ano, nebo veřejnost. Pravděpodobně, kdy to bylo zapsáno do OSY. Ne, to právě ne. Až kdy to jako zaznamenalo ten, jako by řekl, takový lauf, jak se říká hezky česky. Mirai, nedá se nic dělat, my ti děkujeme, budeš muset jít. Tak jo. Ale gratulujeme. Gratulujeme. Děkujeme i Toně. Děkujeme, Toně. Toňa neodchází do publika, protože, a to si možná domyslíte, ji ještě dnes uvidíme. Každopádně my v tuto chvíli přistoupíme k další kategorii, a tou je? Další kategorii je Vážná skladba roku a nejúspěšnější skladatel vážné hudby. Tak to je dvojitá kategorie. My vidíme, že předávajícím přijde Lukáš Hurník. Zveme ho k nám na pódium. Dobrý den, dobrý večer. To je skladatel, šéfredaktor hudebních stanic Jazz a Český rozhlas D-dur. A to nádherné, my jsme měli strach, že nebudete dostatečně vyznávat, řekněme, úctu naší tady panovnici, nicméně ukazuje se, že to problém není. My vás vítáme. Pane Hurníku, my vás vítáme, rovnou se vás zeptáme, pojďte klidně na mikrofon, vy jste nositel známého jména. Já jsem měl v učebnici zpěvu jméno Ilja Hurník mnohokrát, tak by nás zajímalo, jestli jste nějakým způsobem vlastně příbuzní. No tak... Víceméně vzdálení. Mm-hmm, dobře, tak jo, tak mě to samozřejmě tedy v tomhle případě nepřineslo vůbec nic nového, v tom, ten poznatek, ale tak asi jo, ne? No. No, takový jméno, ono, já jsem ho nikde jinde už pak neviděl, než ty. A to byste se divil. Jo? Například jeden člověk toho jména podpálil tam ve Slezsku ten kostel dřevěný, ale s náma nemá nic společného. Jste si jistý? Máte přehled, kolik hurníků je v českých luzích a hájích?
No, tak jako ten rod byl široký, ale existují i hurníci, kteří s náma jako nemají žádný příbuzenský vztah. Uh-huh. Jako například ten ze Slezska, naštěstí, když ani to není ale úplně možná, jisté. Ale možná, otázka je, jestli na Ostravsku. Já jsem rád, že jsem to na veřejnosti mohl takhle říct, že se k němu nehlásíme, k tomu paličovi. Uh-huh. Jestli na Ostravsku hurník není něco podobného jako horník? Jestli, ne, to nějaká... jestli na Ostravsku hurník není něco podobného jako v Česku kurník? Tak, to je taky možné. No, každopádně... Už dlouho jsem tento vtip neslyšel. Ne, no. Ale za školních let asi docela často, že? Že za školních let To bylo takových, co to vymyslelo, jako vy, to bylo spousta. Ne, teď my taky nejsme výjimeční, tak se na nás taky podívejte. Tak my se musíme ovšem teďka podívat zpátky na našeho kolegu, který tedy vám přináší ještě druhou tuto sošku, protože budete, ano, udělovat dvě na jednou. Kategorie je zdvojená a poprosili bychom tedy vyhlášení vítěze. Výhercem v kategoriích nejúspěšnější skladatel vážné hudby a vážná skladba roku 2019 se stává Zdeněk Král a Kde domov náš. Zdeněk Král, autor, je hudební skladatel, klavírní improvizátor a občasný herec. Jeho záběr je velmi široký. Píše takzvanou vážnou hudbu, komorní, sborovou, orchestrální, ale i scénickou hudbu pro divadlo, film, rozhlas, divadelní písně, šanzony, jazzové a jazzrockové skladby, hudbu k filmu i k reklamě. A na svém kontě má také několik zpěvníků, úprav lidových písní, pohádky pro děti i autorská divadelní představení. Je držitelem prestižní ceny Classic Prague Award za nejlepší skladbu vážné hudby za rok 2019. No a ještě k té skladbě, protože udělujeme ceny rovnou dvě za skladbu Kde je domov náš. To je o skladba, která byla napsána, jestli máme správné informace, na objednávku Moravského klavírního tria a jedná se o velmi volnou variaci na téma české národní hymny, ale zároveň v sobě zahrnuje témata vnitřního směřování, potřeby někam patřit, mít svůj vlastní soukromý domov. Skladba vznikla v době začátku uprchlické krize, takže i toto téma se do skladby promítlo. Dobrý den, dobrý večer a gratulujeme. Dobrý večer, děkuji. No, vy jste to všechno řekli, já už teď nemám co říkat vůbec. Jsme museli nechat našemu hudebnímu tělesu to dokončit, tak. Večerníček může začít. No, Večerníček právě skončil. Vy jste tady uveden v tom, že opravdu máte velice široké portfolio, takzvaně těch písní, kam jsou směřovány divadlo, rozhlas, divadelní písně, šanzony, jazzové, jazzrockové skladby, hudba, film, písně, reklam. Co třeba hudba pro cirkus? Hudba pro cirkus, to jsem ještě neskoušel, ale je to dobrý impuls, děkuji. Dalo by se to udělat bez marše? Bez marše? Já jsem měl pocit, že ty písničky jsou vždycky takové bez marše, že jsou vždycky hodně pochodové, založené na takových vojenských utálkách. No tak záleží, co se tam bude dít zrovna v tom cirkuse, když tam budou skákat přes něco, tak ne, to nebude marš. A když byste měl složit skladbu v cirkuse pro skok do vody? Jo, to se bude dobře dělat. Jo. Já nevím, jak často si viděl teda v nějakém cirkusu nějakou vodní plochu, do které by se dalo skákat. No, tak, ale třeba dá se vystřelit z děla nebo tak něco. Každopádně vy jste ještě zmínil, jestli se dá dělat hudba bez marže, to mě taky teda docela zajímalo. Ne, to byla taková slovní hříčka, to no mě právě, tak jako napadlo. Mě, jo, mě to vracíte. Bez marže, no tak samozřejmě dá se pracovat jako bez vlastně peněz, což je teď jako nastane. Nastane to. No. No tak vidíme, možná příští rok to celé bude trošičku jinak, tyhle ty ceny, nevím, možná nebude komu co udělovat. Někdo se tady objeví. No, jak to vnímáte? Máte radost? Máte dvě ceny? Nevím teďka, jak si otevřete dveře. Já jsem rád, já si toho cením, těch cen, ale zároveň samozřejmě to nesmím přeceňovat, ty ceny. Takže, no, moc si toho vážím, děkuju. Vidíte dobře? Vidím dobře. Tak to je škoda, protože, nebo respektive škoda, záleží jak pro koho, že, ale vlastně oni ty ceny, když máte dvě, tak byste mohl používat jako zvětšovací skla, protože ten vršek je lupa. No, vidíte, jak vám to dělá hezké oči? Děkuju, to tak kdybyste potřeboval něco malého třeba spájet, tak to můžete použít, můžete si to přidělat lepicí páskou na obličej. A... Děkuju. To je... Tak vám děkujeme. Pokud nemáte tedy nějakou řeč děkovnou. Nemám. Tak v tom případě už se s vámi také musíme rozloučit. Gratulujeme a děkujeme. Samozřejmě jste si, doufám, všimli, že náš Šašek, krom toho, že tady nádherně uvádí ty kategorie, tak také dezinfikuje po každém použití ty mikrofony. Takže se nemusíte bát, je další, kteří budete přicházet, že byste třeba...
dostali nějakou zlou nemoc. V tuhle tu chvíli se ovšem musíme podívat na to, co nás čeká v následující chvíli vyhlášení jaké kategorie? Je to kategorie nejúspěšnější skladatel populární hudby a nejúspěšnější textař. No, takže opět zdvojená kategorie a tuhle dvojkategorii sem přichází předat Michal Prokop, člen dozorčí rady OSA, mimo jiné samozřejmě, muž mnoha profesí. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Tak, tuhle tu chvíli také dochází tedy k převzetí. Ano. Nádherné, nádherné, já jsem tak dojatý. Já také. Tak. Tak. Zase budou dvě. A my zjistíme velice záhy, proč jsou dvě. Kdo předává, respektive kdo získává tuto cenu? Důvěrně známá píseň. Vítězem v kategoriích nejúspěšnější textař a skladatel populární hudby roku 2019 se stává Ondřej Ládek. Ano, přichází Ondřej Ládek alias Xindl X, písničkář, kytarista, skladatel a textař. Je držitelem mnoha hudebních ocenění, v rámci výročních cen byl oceněn již třikrát. Pozbíral 4 zlaté a 1 platinovou desku, 9 nominací na Anděla, Skoka na roku v Českém Slavíkovi a další. Natočil 5 studiových desek a přes 20 videoklipů. Na svém kontě má také 4 písně pro film Vy nám taky, šéfe, a 5 písní pro televizní pohádku Pravý rytíř, a to jsme moc rádi. Ano, jistě se tu cítíš jako doma, píše texty a hudbu pro jiné nehudebníky i hudebníky, jako jsou například kapely Tap Tap Slza nebo zpěváci Sebastian, Michal Hrůza, Richard Miller, Eva Farná a další. Spolu s Daliborem Cidlinským juniorem napsal hudbu na libreto Pavla Kouta k muzikálu Cyrano, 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 jež obdržel nominaci na cenu Alfreda Radocha. A v databázi OSA má registrováno 196 skladeb. Gratulace, dobrý den. Tak. Dobrý den, to musím ty ostatní ještě doregistrovat, ale děkuji za připomenutí. Jinak těch desek je 6, brzo bude 7. 6? To máme staré informace, my si to přepisujeme. Tak, už to mám také přepsáno. Videoklipů je kolik? Videoklipů je, prosím tě, 22, ale brzo jich budou u další 3 víc. My si píšeme rovnou 3. Já si píšu možná rovnou 4, protože to jde tak strašně rychle. Tak. Pro jistotu. Ondřej, vy máte tady opravdu spoustu, tady 9 nominací, Skoka na roku a tak dál, platinovou desku. Je tady vlastně ještě nějaká meta v České republice a na Slovensku, která vlastně zbývá k pokoření? Já myslím, že těch met je spousta, ale já myslím, že stejně jako nejdůležitější na muzice je dělat hudbu, která člověka baví, jeho samotného. Když má potom štěstí, tak to baví i ostatní lidi. Takže já chci děkovat dramaturgům, že to nasazují do vysílání, lidem, že to poslouchají, že si to streamujou, a OSA, že tak hezky upravila pravidla, že jsem letos vyhrál já. To je samozřejmě šikovné. Gratulujeme, ještě tady bude jedna otázka. Bylo zmíněno, že píšete pro celou řadu dalších interpretů. Pro kterého se vám dělá nejhůř? To jsou většinou ty interpreti, pro který já píšu třeba jenom jednu skladbu. Jo, ale... což je namátkou. Což je namátkou. Já zase nechci někoho vypichovat na ty ostatní, aby se necítili špatně, že mi nedávali dostatečnou sedu. Já bych taky klidně vypíchnul. Pojďte do voka. Já myslím, že to asi ve finále se mi asi nejhůř dělá pro mě samotného, protože já jsem na sebe nejpřísnější. Když píšu pro někoho jiného, tak si říkám, no tak to mi projde. To jako, já bych to si, když to nemusím potom zpívat já, tak si můžu dovolit tu laťku snížit a, a pro sebe, na sebe jsem pes. Já si jen tak sám něco nenechám, neodpustím v těch textech. Neodpustíte. Takže spoustu písniček, které napíšete, si prostě nedáte. Nedám, no. Potom je musím nenápadně propašovávat někomu jinému, že tohle vlastně do toho zadání chtěl, přitom je to šuplíkovka. Dobře. Vy neposlouchejte, kdo, který píšu, prosím vás teďka. Dobře, děkujeme, oni neposlouchají, protože pravděpodobně teďka už navždy s vámi ztratili kontakt. Dobrá. Ondřej Ládek alias Xindlix, gratulujeme ke dvou cenám. Děkuju. Děkujeme. Děkujeme Michalu Prokopovi. Děkujeme oběma pánové. A máme před sebou další píseň. V tuhletu chvíli bychom chtěli pozvat Aničku Slováčkovou, která by měla předvést píseň Čertví proč Petra Ostrouchova a Tomáše Belka. Dobrý večer. Kdo snídá špek a tlustě si ho krájí? Kdo pořád slídí a nic nechce najít? Kdo usmíjí
usne jenom, když má v dlani minci. Kdo z hlavy má jen stojan na čepici, přitom v nebi chtěl by housle hrát, ten bude v pekle bubnovat. Kdo vždycky pro nic a za nic stropí povyk, kdo pořád mluví a nic nevysloví, kdo za dvě zlatky vyměnil by duši, kdo hlavu má jen na nošení uší a přitom v nebi chtěl by housle hrát, ten bude v pekle bubnovat. Nekrm ty čerty, co se krčí v křoví, stejně vám nikdy, nikdy neodpoví, proč svět je jako kolotoč a jenom řeknou čert ví proč. Ze všech dveří voní, že něco uvá. Kdo kozí nohu pod peřinu schová. Kdo v katích má a nemá v hlavě. Kdo se ti směje, když tě srdce zradí. A přitom v nebi chtěl by housle hrát. Ten bude v pekle bubnovat. Nekrmte čerty, co se krčí v křoví, stejně vám nikdy, nikdy neodpoví, proč svět je jako kolotoč a jenom řeknou čertví proč. Děkujeme, to byla Anička Slováčková. A píseň Petra Ostrouchová, Tomáše Belka z pohádky Čertví proč. A teď už se dostáváme k další kategorii, kterou jaká, prosím? Další kategorie je nejúspěšnější nakladatel. Tuto kategorii přichází předat Luboš Andršt, předseda dozorčí rady OSA. Dobrý večer. Tak dochází i zde v tomto případě k předání ceny. Abychom se za několik málo okamžiků dozvěděli jméno vítěze. Dobrý večer. Nejúspěšnějším nakladatelem roku 2019 se stává Universal Music Publishing SRO. Publishing, krásné. Přední světové hudební nakladatelství, které reprezentuje hudbu všech žánrů. Jeho katalog zahrnuje díla hvězd jako ABBA, Adele, Beach Boys, Beastie Boys, Coldplay, Elton John, Linkin Park, Pearl Jam, R.E.M., Sex Pistols, Paul Simon, U2 a mnoho dalších. Ovšem z klasické hudby, například Casa Ricordi Itálie, Edition Durand, Salenzen, Sensen, Son France, Enchi George, Rebichon, Buchon, Bühnen taky tam je. Bühnen, Germany a další. Katalog zahrnuje i řadu dalších domácích autorů, jako například jsou pánové Michal Hrůza, Martin Maxa, Roman Horký, Jan Jirásek, nebo dokonce Jan Nedvěd, pravděpodobně také s ostatními brontosaury. Dobrý gratulujeme, den. Přichází převzít tu cenu Jolana Zemanová, zástupkyně Univerzlu. Tak dobrý den, my se tady setkáváme nikoli poprvé, čili zdá se, že Universal nakladatelství je velice, řekněme, úspěšné. Je to tak, že se snaží skupovat ty nejzajímavější autory, nebo zkrátka to byla obrovská náhoda, že se tam zrovna před lety tyhleti přihlásili? Ne. Pardon. Je to opravdu tak, že se snaží skupovat autory a hledat nový talenty, hlavně. Mm-hmm. A jelikož ta cena je letos za ty poslední roky, takže to je opravdu ohledání těch talentů. A mohli bychom se dozvědět, pardon, jaký je rozdíl mezi nakladatelem a vydavatelem? Já v tom dodnes nemám úplně jasno. Ano, nakladatel nakládá zprávy autorů. Aha. A vydavatel vydává ty nahrávky.
A třeba Nakládaná u Kruka je odkud? Prosím? Nakládaná u Kruka, odkud je? Předpokládám, že ze Znojma. Ze Znojma, tak to máme tedy očkrtnuté další záhadu dnešního večera. Já se to pokusím zapamatovat, podle mě to nevydrží ani do konce toho pořadu, ale já se vždycky zeptám, Jolany, my máme občas taková setkání a tam se můžu vždycky znova zeptat. Tak, to je skvělé. Ještě mě zajímá vlastně takový nejmladší český talent, kterého jste teďka získali, který vlastně opravdu se třeba zapříčinil, že právě vaše vydavatelství v uvozovkách vaše. Ono tedy, je to nakladatelství právě. Nakladatelství problém. Získalo tuto cenu? Bohužel český talent v poslední době tady v Česku prostě není doporučeno podepisovat, nevím. Aha, ale máte Martina Maxu například, to je obrovský talent. No, ale to už je trošku starší talent. Jo, jo, jo. Ale Honza Nedvěd, ten pořád píše nové písně? Bohužel ne, ale ty jeho staré se pořád hrajou. To je dobře. No tak to je asi podle mě naděje do dnešního večera, protože v tomhletom případě se nedá dělat nic jiného, než zkrátka si asi říct, že děkujeme. A gratulujeme samozřejmě. A děkuji všem našim autorům, pochopitelně, bez nich bych tady nebyla. Ano, to je jasné, děkujeme jim také. Děkujeme Jolaně Zemanové, Univerzlu a samozřejmě Luboši Andrštovi. A také Paulu Simonovi, YouTube. Za to, že jsou prostě dobří. No a dostáváme se k další kategorii a nás by zajímalo, jaká to je. Další kategorii má královno je nejúspěšnější autor populární hudby v zahraničí. Tak, přátelé, v tuto chvíli my sem k nám na jeviště nikoho nezveme. My si rovnou požádáme královnu o to, aby nám přečetla, kdo je vítězem této kategorie. Nejúspěšnějším autorem v zahraničí roku 2019 v oblasti populární hudby se stává Jaromír Nohavica. Gratulujeme, Jaromír Nohavica nepřijel, protože má dneska vystoupení, právě proto tady nepřišel ani nikdo, kdo by mu ji předal, protože cena bude zaslána tedy poštou dodatečně. Ano. Je to folkový písničkář, textař, libretista a překladatel. Patří mezi českou folkovou špičku. Nejdříve se na hudební scéně etabloval jako textař, začínal s regionálními skupinami jako Atlantis a Noé. Dále spolupracoval s Českým rozhlasem a před nimi, zejména ostravskými zpěváky populární hudby, Petrem Němcem, Věrou Špinarovou, Marií Rotrovou samozřejmě, pro kterou napsal například text Lásko, voníš deštěm. Ano, ale přebásnil také libreta několika oper pro Národní divadlo Moravskoslezské. Právě v Ostravě Nohavicovi texty vyvolaly nevoli tehdejších cenzorů a stejně jako celé řadě angažujícím se umělcům mu bylo střídavě bráněno veřejně vystupovat. Je to jeho druhý studiový projekt Divné století získal české Grammy za desku roku z roku 96 a poprvé tak zvítězila deska folková. Stvárnil hlavní roli ve fiktivním dokumentu Petra Zelenky Rok ďábla, oceněn byl také několika českými lvy. Takže my gratulujeme Jaromíru Nohavicovi, scénu mu předáváme pomyslně a posíláme fyzicky. Posíláme je fyzicky do Ostravy, pravděpodobně bublinkové folii, takže nemusíte mít strach, nic se nepokazí ani nerozbije. Určitě zabalíme pouze do té bublinkové folie a takhle ji pošleme poštou. Vám, že Česká pošta ji nerozbije a doručí na správnou adresu do Černé Moravskoslezské metropole. Tak a teď už se dostáváme k další kategorii, kterou je jaká? Další kategorií je nejúspěšnější autor vážné hudby v zahraničí. Tuto cenu přichází předat pan Ivan Kurz, skladatel, člen dozorčí rady OSA a mimochodem profesor jednoho člověka, o kterém budeme za chvilku mluvit. Dobrý večer. Tak a my poprosíme královnu, aby nám sdělila, kdo je vítězem. Nejúspěšnějším autorem v zahraničí roku 2019 v oblasti vážné hudby se stává Michal Rataj. Gratulujeme, Michal Rataj je pedagog, rozhlasový dramaturg, úspěšný skladatel akustické i elektroakustické hudby. Od roku 2008 vystupuje solově v autorských zvukových performancích v Evropě i Spojených státech. Jeho autorské práce i kolektivní spolupráce uspěly v domácích i zahraničních přehlídkách, například Palma Ars Acoustica, Prý Marulix, Prý Bohemia a tak dále. Vyučuje skladbu elektroakustickou hudbu na katedře skladby HAMU a New York University Prague.
Tak, je autorem hudby k 5 desítkám rozhlasových her a jeho skladby byly vysílány v celé řadě zemí po celém světě. Jako skladatel je aktivní také v oblasti filmové a televizní produkce a od roku 2000 zkomponoval hudbu k několika desítkám filmů. V poslední době spolupracuje především s režisérem Robertem Sedláčkem. Tak, dobrý večer. Prosíme, předejte cenu. Michale, mikrofon je váš. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Tak, který je lepší? Který lépe zní? No ten levej. Ten levej? To zní hrozně, hlavně před volbami, tak snad to dopadne lépe. No, řekněte nám tedy v tuto chvíli k výčtu vašich cen, kam tahle ta tak nějak bude zařazená? Spíš těm zahraničním nebo k těm domácím? Protože to je cena za zahraniční přínos vaší hudby. No, tomu Ivanovi bude zařazená, tak... Pro mě je to hrozně milý, že mi to mohl předat on, protože to byl člověk, který stál na počátku nějakými činnosti. A ty ceny, ono to zase není tak podstatné, že co si budeme povídat. No ale je to hezké, že jste vlastně uspěl v zahraničí, protože uspět doma to umí každý druhý, že? Ale takhle v zahraničí se prorazit, že? To umí jenom Jaromír Nohavica vlastně a vy teda ještě teď. No tak já z toho mám radost. K tomu se váže taková historka, to možná stojí za rychlou rekapitulaci. Já když jsem měl možnost žít asi rok v San Francisku, tak jsme se na Písku hráli s jedním francouzským dirigentem, protože on měl stejně starý děti. A slovo dalo slovo a je z toho ta cena. Chápu, je to úplně jasné. Já tomu rozumím, vy říkáte ty ceny zase, člověk zase by se kvůli tomu neměl zbláznit, chápu, ale půjde to na poličku nebo spíš pod postel? A to je dobrá cena. A ta lupa, to je vlastně docela téma v poslední době. To je docela téma, ono se hodí to na notičky hodí. Přibývajícím časem víc a víc. Dobrá, děkujeme. Tak to bylo pro tuto chvíli asi všechno. Ještě jednou gratulujeme Michalovi Ratéhovi. Samozřejmě pochopili jste, že pan profesor Kurz byl profesorem Michala na AMU. Tak... Dostáváme se k dalšímu takovému hudebnímu předělu, ze kterého máme opravdu velikou radost, protože zde zazní velice známá píseň ve velice zajímavé úpravě, která, a ta píseň samotná samozřejmě provedla celou řadu generací vlastně takovými smutky a vlastně od smutků k veselí a od veselí zase ke smutkům. Ano, byla poměrně pravidelně ta pohádka, z které vlastně je, ta písnička byla poměrně pravidelně na programu Československé televize v takových těch nedělních blocích ve studiu Kamarád. Já osobně jsem ji viděl asi tak 18krát a dodnes, když ji slyším, tak si ji broukám, takže myslím, že v tuhle chvíli můžeme pozvat sem duo Toňu Graves a Petra Weissera, aby zaspívali píseň Královské reggae. One who wants to get and
musím chvilku strpení, nechlo všechno je fér. Tak počtý trampoty, příšerný drahoty, keď si slyšíš to mé ér, které mě pasovalo nad průměr. Děkujeme. Děkujeme. To nám připomíná, že ne všechny zážitky z dětství musí být hezké za každou cenu. Každopádně zaspívali Tonya Graves a Petr Weissar a my moc děkujeme a přecházíme k další kategorii, kterou je? Nejúspěšnější mladý autor populární hudby. Tuhle tu cenu sem přichází předat předseda představenstva OSA, pan Roman Strejček. Dobrý večer. Večer. Nádherný je oblek. Tak, pane Strejčku, pojďte prosím k nám. Tak, za vámi tedy ještě jde tento šek, který si odnese vítěz. Jako tradičně, dvě ocenění pro mladé autory, jak vážné, tak populární hudby, OSA doplňuje šekem na 50 tisíc korun. Tak, a my se právě teď už s velkým napětím chystáme poslechnout si jméno vítěze. Je to opravdu napínavé, protože na tom šeku je to jméno napsané. Nejúspěšnějším mladým autorem roku 2019 v oblasti populární hudby se stává Augustin Dan. Gratulujeme. Augustin Dan je český zpěvák, herec, skladatel a frontman indie rockové formace The Silver Spoons, se kterou složil úspěšný rádiový hit He's Got My Money Now. Díky němu získává cenu za nejúspěšnějšího mladého autora pop hudby. Single vznikl v Los Angeles v produkci Dannyho Sabra, který produkoval interprety a kapely jako Rolling Stones, Davida Bowieho nebo U2. Ano, ještě předtím musím dodat, že před příchodem do Čech žil Augustin s rodiči, kteří jsou původem Britové ve Francii. Věnuje se hudbě a studiu na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. V databázi OSA má registrované 3 skladby. Tak dobrý den, gratulujeme. Děkuji moc. Tak mikrofon je váš, pokud máte potřebu nějak poděkovat, tak samozřejmě můžete. Samozřejmě chci poděkovat asi producentům, kteří s námi spolupracovali, a hlavně Dimitrovi Maximoviči, který je spoluautorem vlastně těch skladeb, které jsme vydali. Mm-hmm. My se tady tradičně ptáme, jak naložíte s těmi 50 tisíci, jestli už to máte nějak jasno, jestli jste o tom přemýšlel. Případně tím, že jste tady vlastně poděkoval svému kamarádovi, jestli se s ním rozdělíte. On nemusí to odpovídat hned, třeba si to i rozmyslete, tak 20-30. Tu vidíme, jak to půjde s tou koronou, že jo, jako si budou koncerty a tak. No jasně, no. To se neví, to samozřejmě. My máme tady ještě, protože samozřejmě na každém šlechtickém dvoře jsou frančtináři, španělštináři, angličtináři a tak dále, tak jakým způsobem vlastně naložit s tím vaším křestním jménem? Je to vlastně spíš Augustin nebo Augustin nebo Augustin? Jak to vlastně máte nejradši? Hele, já jsem to slyšel už několika způsobů, jak jste teďkon říkal, tak už jsem se zvykl. Máte rád nějakou zdrobnělinu, jak vám třeba říká, já nevím, maminka či přítelkyně nebo vaše komorná? Ale říkají mi taky Gusto, ale spíš jenom to... Gusto? Někde jo. Gusto. Jo, ale spíš Augustin, no. Dlouhý, no, ale... Gusto je tu husto, byl vlastně takový slogan, který způsobil spoustu nevole tenkrát v roce 89. Tak jestli tohleto vnímáte, tuhletu historickou konotaci vlastně, která byla ještě asi hluboko před vaším narozením? No bohužel asi jsem o tom nikdy neslyšel, ale asi zřejmě je to nějaký vtip, který jako
To vypadá, ale... No, je to taková narážka dobová, ale to vám mladým už nemůže nic říkat. Možná, kdyby vám říkali text, Augusto, tak... Augusto, to byl takový slavný hokejista, ale to myslím také už nevím. To už taky ne. No, v tuhleto chvíli jsme vyčerpali čas, který jsme na sebe měli zkrátka vyšetřený, takže my vám opravdu gratulujeme ještě jednou, přejeme spoustu dalších skvělých singlů. Zajímá mě, jestli ještě dál budete spolupracovat s těmito zahraničními producenty. Se uvidí, jestli se tam jako poletí nebo ne. Jako, no. Jestli s vámi poletí? No, my až tam k něm. Jo, vy k něm poletíte, že oni pak s vámi někam? Třeba na oni nikam nelítají, oni zůstávají tam. No, oni se bojejí teď hodně. Ono je tam hezky, na rozdíl od těchto krajin. Dobrá, tak vám děkujeme. To je asi všechno. Tak jo, vypadáte krásně, mimochodem. Díky, vy taky. My děkujeme, je nám stí. Bystré oko diváka si všímá, že Roman Strejček neopouští pódium, zůstává tu s námi a to je moc dobře. A ještě bystřejší oko si všímá, že tady Roman Strejček není v distanci 2 metrů, ale mnohem větším, protože se zřejmě skutečně snaží jít příkladem. To znamená, že vlastně nevím, jakým dopravním prostředkem se dostanete domů, pokud tedy chcete udržet takovýto distanc. V podstatě to vypadá, že budete muset sám řídit autobus. Já rád chodím pěšky. Jo, rád chodíte pěšky. No tak v tom případě se vám to podaří, protože město je v podstatě liduprázdné, takže vlastně ten distanc bude ještě mnohem větší než v tom autobuse. Teď se ovšem dostáváme k další kategorii a tu nám tedy oznámí opět. Další kategorie je nejúspěšnější mladý autor vážné hudby. Jak již bylo řečeno, Roman Strejček zůstává a bude předávat jako tradičně tuto kategorii také, stejně jako tu pro autora populární hudby. Ano. Ta kategorie je opět doplněna tím krásným šekem na 50 tisíc osadních tolárků. Který, prosím, ještě neotáčíme v tuto chvíli, abychom udělali to překvapení ještě větší než v předchozím případě. A počkáme se na jméno vítěze. Nejúspěšnějším mladým autorem roku 2019 v oblasti vážné hudby se stává Indy Stivín. No tak to je nádherné. Zveme Indyho sem k nám. Dobrý večer. Indy Stivín je považován za největší naději českého kontrabasu, na který hraje už od neuvěřitelných 9 let. V té době také začal komponovat skladby pro tento nástroj. Je vítězem a laureátem mnoha mezinárodních interpretačních soutěží. V 15 letech se stal laureátem mezinárodní instrumentální soutěže v německém Markneukirchenu. V roce 2017, která je považována za jednu z nejtěžších na světě. Ano, a o rok později debutoval na Mezinárodním hudebním festivalu Pražské jaro se svým solovým recitálem. Jako jediný kontrabasista se probojoval do finále Eurovize v roce 2018 ve Velké Británii. Indy Stivín je také autorem vlastního koncertu Bohemia, který pod taktovkou Tomase Dausgaarda provedl BBC Scottish Symphony Orchestra na festivalu v Edinburghu. A v databázi OSA má registrováno 8 děl. Tak gratulujeme, dobrý večer. Dobrý večer, zabydlete se před mikrofonem, vy jste od toho tak jako odskočil. No, nás zaujalo, že už od 8 let hrajete na kontrabas. Od devíti, tak naštěstí snad pro vás, protože nás zarazilo, existují něco takového jako dětský kontrabas? No jo, je hodně velikostí, jako housle máte třeba půlkové, čtvrtky, osminky, tak to samý i na kontrabas. Aha, a jak je velký teda ten úplně nejmenší kontrabas? Tak já jsem začínal na osminkovi, který je velký přibližně jako violončelo. No tak to pořád teda musela být těžká práce, ne, s kontrabasem, takhle v 8 letech, tedy v 9. Tak on, když byl menší kontrabas, pro mě, jako když jsem byl malej, tak samozřejmě to nebylo tak těžký, jako kdybych měl velký, takže... To šlo. Mm-hmm. Nestýská se vám po tom malém kontrabasu? Nebylo by to vlastně takové pěkné, příjemné cirkusové číslo, kdybyste hrál normálně klasicky, tak jak jste teďka zvyklí se standardním dospěláckým kontrabasem tady na tenhle malinký? Tak samozřejmě vtipný by to bylo, ale já jsem spokojený s tím velkým, mám masivní zvuk. Vtipný by to bylo, ale asi nemoc. Vy jste tedy se zúčastnil Eurovize 2018, je to tak, ale to je, jestli se nepletu a my jsme trošku z jiné doby, tak v tom nemáme úplně přehled, ale to je přeci jaksi soutěž populární hudby, ne? No ono je hodně kategorií té Eurovize, je Eurovize samozřejmě ta popová, je Eurovize taneční, ale je i Eurovize, která se jmenuje Eurovision Young Musicians, která je vážnou hudební a je do 18 let a tam jsem se probíval do finále. No to je skvělé, kolik vás bylo ve finále? Bylo nás 6. 6 lidí ve finále, no tak to je skvělé. A všichni s těmi malými kontrabasy? Ne. To mohlo by jako zajímavé byl... taneční číslo vlastně. Já jsem tam byl jediný, tam byli všichni možný klavíristi a houslisti. Jo takhle.
někdo tam byl na pikolku, samozřejmě ten nejmenší. Tak v tuhle tu chvíli vám asi děkujeme, samozřejmě máte možnost ještě poděkovat, máte-li tu chuť. Děkuju. Popravdě, nikdy jsem se necítil jako hudební skladatel. Vždycky jsem byl jenom ten kontrabasista, který měl svůj nástroj. A dnešním večerem se ta má láska zhmotnila v tuto krásnou cenu. A chtěl bych strašně moc poděkovat všem, kteří mi pomohli se sem dostat. A samozřejmě mojí rodině, mým všem učitelům, kamarádům, kteří mi fandí. Nesmírně si toho cením, této ceny. A nepřestávám na sobě pracovat. Děkuju moc. To je skvělé, to je gratulujeme. Příslip. Děkujeme, to byl Indistivín. Já jsem samozřejmě se chtěl zeptat, my jsme tady probírali ty různé, řekněme, příbuzenské vztahy a tady se ta otázka také nabízela, ale mezi tím už Indy odešel, takže se ho zeptáme asi někdy jindy. On to ještě párkrát podle mě vyhraje. Je to tak, dostáváme se k další kategorii, kterou je? Cena za propagaci a šíření české hudby. Ano, takže si právě teď můžeme poslechnout jméno vítěze. Cenu za propagaci a šíření české hudby získává Eva Urbanová. Eva Urbanová patří k největším českým operním hvězdám. Je solistkou Národního divadla v Praze, vystupovala na světových scénách, včetně metropolitní opery v New Yorku nebo La Scala v Miláně. Interpretuje doma i v zahraničí hudební dílo českých skladatelů. Je označována za nejlepší českou Libuši. Ano, a je také držitelkou rytíře řádu umění a literatury ve Francii a medaile za zásluhy o stát v oblasti umění. Za roli kostelničky v Janáčkově její pastorkyní získala cenu Thálie a v roce 2003 cenu Dora Mavor Mood Event v Torontu. Její nahrávka Fipichovy šárky pod taktovkou Sira Charlese Mekerase byla v roce 2001 nominována na cenu Grammy. Paní Eva Urbanová tady s námi dnes nemůže být, ale zaslala nám audio zdravici, kterou vám teďkon pustíme. Dobrý večer, dámy a pánové. Zpráva o tom, že mi byla udělena cena za propagaci a šíření české hudby, mne velmi potěšila. Děkuji tímto členům dozorčí rady Ochranného svazu autorského za to, že mi tuto cenu udělila. Není mnoho českých oper, které se v cizině hrají, ale já jsem velmi ráda, že jsem mohla zejména svou milovanou kostelničku z její pastorkyně od Leoše Janáčka zpívat v mnoha zemích světa. Vždy tato opera o diváků byla přijata s obrovskými ovacemi a já jsem vždycky byla pyšná na naší českou hudbu. Moc vám za toto ocenění děkuji, Eva Urbanová. Děkujeme Evě Urbanové za tento zvukový vzkaz. V tuto chvíli nás nečeká další kategorie, ale další píseň. Opět ze známé československé filmové pohádky. A sice od, řekněme, klasických autorů Jaroslava Uhlíře a Zdeňka Svěráka. Jaká to bude písnička, tak to snad poznáte za chvilku nejlépe sami. Thank you.
hlasy. Nevadí zažít nudu, to vadí. Není nuto, není nuto, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na to, že by se brečelo. Robert Lebřenský, Matěj Ptášek, Barata Rajnošek, děkujeme. A Pavel Vořkovec, kvartet a hosté. V tuto chvíli se dostáváme ke třem zlatým cenám OSA v uvozovkách, zlatým cenám. Ono ostatně je to tak, že každý rok jsou uděleny tyto zlaté ceny OSA na základě rozhodnutí dozorčí rady OSA. Jsou to tři nejvyšší ocenění, o kterých tedy nerozhodují tvrdá data, jako u těch předchozích kategoriích. Přesně tak. A první z těchto zlatých bude která, králu? Bude kategorie Zlatá cena OSA. Tak, tuto kategorii nám přijde sem k nám na jeviště předat Luboš Andršt. Muzikant a předseda dozorčí rady OSA. Tak, dobrý den. Tak a kdo se stává vítězem? Zlatou cenu OSA získává Jaroslav Uhlíř. Jaroslav Uhlíř je klavírista, moderátor, zpěvák, geniální hudební skladatel s neuvěřitelně širokým žánrovým záběrem od písní pro děti přes hity populární hudby po tvorbu filmové hudby, například Ať žijí duchové, Čerty nejsou žerty, Vrchní prchni, nezapomenutelné písně, například Holubý dům, Severní vítr nebo Není nutno, kterou jsme právě před chvilkou slyšeli, tu vytvořil ve spolupráci se Zdeňkem Svěrákem, se kterým také spolupracovali na hudební tvorbě pro děti v televizní seriálu Hodina zpěvu. Ano, a vedle písní vzešla z pořadu také řada krátkých pohádkových operet a tři z nich se staly základem filmu, například Tři bratři. Dlouhá léta spolupracoval také s Karlem Šípem a krátce byl dokonce členem divadla Járy Cimrmana. V databázi OSA má registrováno 864 děl. Dobrý večer. Tak, pane Uhlíři, zde máte cenu, kterou dostanete. Tak prosím o předání. Tak, a v tuto chvíli by měl být přečten také děkovný dopis. Ano. Prosím. Já nevím, jestli mě bude slyšet. Já bych ráda, protože my to máme s manželem rozděleno, tak jak říká krásně Zdeněk Svěrák. Já mluvím hubou a on hudbou. A my jsme si připravili krásný proslov, ale manžel zapomněl doma brejle, který jsou nablízko, takže já to přečtu. Mně se to moc líbí, jak jsme to dali dokupy. Milá OSA, kromě poděkování za výroční cenu, ti chci poděkovat ještě za jednu věc, která se odehrála před mnoha lety. Jako vojín Československé lidové armády jsem působil ve funkci promítače 16mm filmů. Když jsem odcházel do civilu, řekli mi, že jsem poničil jednu filmovou kopii a musím zaplatit 900 korun. Tolik peněz pohromadě jsem nikdy neviděl, natož abych je měl. A tak jsem opustil armádu bez zaplacení. Krátce na to vojenská zpráva vypátrala, že jsem členem ochranného svazu autorského a požádala tě, milá OSO, abys částku uhradila z mých honorářů. Jenže já jsem byl člen úplně čerstvý a moje písničky ještě nic nevydělávaly. Nikdy nezapomenu na ten tvůj telefonát. Pane Uhlíři, řekla jsi mi, vy u nás ještě nic nemáte, ale my to zaplatíme, protože doufáme, že se to brzy změní.
Tak za to ti dodatečně děkuju a vlastně i vám, staří členové OSY, protože to šlo tenkrát z vašeho. Veliké gratulace. Moc, moc gratulujem. Jestli chcete, mikrofon je váš. No, co mám říct, no. Jsem dojatej a jsem rád, že jsem tady. Bravo. Děkujeme. Bravo. A oba jsme rádi, že jak děti, tak dospělí si zpívají tyhle ty krásné písničky, že jezdíme letní festivaly a jak říká manžel, dospělí je ještě umí a děti je už umí a to je paráda, to se nám nesmírně líbí a radujeme se z toho, že se může zpívat a zase se bude smět zpívat. Já doufám. Děkuju. Děkujeme moc, gratulujeme. Děkujeme. Děkujeme i vám, Luboši. My jsme také moc rádi, že dozorčí rada OSA vyslyšela vlastně naše přání, aby letošní zlaté ceny věnovala právě různé tvorbě i pro děti právě a z různých pohádek a tak dále, protože prostě nám to zaprvé krásně zapadá do toho konceptu a navíc v této oblasti je spousta skvělých autorů. Tak a teď se dostáváme k další zlaté ceně. Tentokrát půjde o Zlatý fond. Jak se jmenuje ta cena konkrétně? Já bych řekl, že spíš do Zlatého fondu OSA bude uveden tento autor. Tak, jaký to bude, to se dozvíme za chvíli, protože přichází další předávající, tím bude Michal Prokop, muzikant a také člen dozorčí rady OSA, který přichází tady touto svou speciální trasou. Nejenom Luboš Andrš tady byl dnes dvakrát, ale i Michal Prokop tady byl dnes dvakrát. Do Zlatého fondu OSA je zapsán Pavel Šrut. Pavel Šrut je český básník, překladatel, fejetonista, autor knih pro děti a autor písňových textů. Je nositelem mnoha cen za literaturu, prestižní ceny Jaroslava Seiferta, ceny Karla Čapka udělované Českým pen klubem, státní ceny za literaturu a překlad a ceny Magnesia Litera za populární knížku pro děti s názvem Lichožrouti. Proslul zejména jako básník a autor knížek pro děti, psal ale i fejetony, povídky, překládal z angličtiny a španělštiny. Ovšem širokou popularitu vynesly také písňové texty, jež se staly ty repertoáru například Petra Skoumala, Luboše Pospíšila, Michala Prokopa či Vladimíra Mišíka. Šrut je podepsán například pod legendární písní Kolej Yesterday, která vznikla z jeho spolupráce s Michalem Prokopem a kapelou Framus Five. V databázi OSA má registrováno 248 děl. A cenu přijde převzít Marta Šrutová. Dobrý večer. Dobrý den. Děkuju. Tady za Pavla. Děkuju. Mikrofony jsou vaše. Děkuji za Pavla. Určitě se na nás z nebe dívá, je velmi rád. Tak děkujeme. Já jenom, jestli ještě můžu. Jistě. Pro mě je to mimořádná radost, že můžu tuhle tu cenu předat. Pavel a jeho texty mě změnili život a bez... A nejde jenom o tu Kolej Yesterday, ale těch písniček bylo moc a moc a je mi strašně líto, že už tady mezi náma není, ale jsem strašně rád, že tohleto ocenění dostal. Gratulujeme. Děkujeme Martě Šrutové, děkujeme ale samozřejmě Michalu Prokopovi. A v tuto chvíli se náš opravdu energii nabitý pořád, dalo by se říct, který tady celý ten DAF sleduje v tom publiku, ale samozřejmě já jsem zvědavý na ta čísla u toho internetového streamu, kolik nás sleduje lidí, tak se chýlí ke svému, vlastně dalo by se říct závěru. Téměř. Já bych řekl dokonce vyvrcholení, protože ten závěr bude následovat až po něm. Ovšem v tuto chvíli se dostáváme k té třetí zlaté kategorii, která nám právě teď ještě zbývá a to je co? Do Zlatého fondu OSA bude uvedena následující skladba.
Samozřejmě do Zlatého fondu vždy je uveden jeden autor a jedna skladba. V tuto chvíli se tedy jedná od koho? Ještě jenom možná pozveme sem k nám na jeviště Martina Kratochvíla. Jazzovou legendu, který by měl předat právě tuto cenu. Dobrý den, dobrý večer. Prosím, vyzvedněte si cenu u naší královny. A ta krásná, skoro egyptská poklona. V tuto chvíli se dozvídáme tedy jméno oné písně. Do Zlatého fondu OSA je zapsána hudba a písně z filmu Šíleně smutná princezna Jana Hamera. Hudba písně k filmu Šíleně smutná princezna. Jsou to písničky jako Znám jednu starou zahradu, Kujme pikle, Miluju a maluju, Slza z tváře padá, nebo Já už to vím. Ty známé z hudební pohádky Šíleně smutná princezna podání Heleny Modráčkové a Václava Neckáře. Hudbu složil Jan Hammer mladší, texty písní napsal Ivo Fischer, který byl do Zlatého fondu OSA zapsán v roce 2015. A nyní Jan Hammer, hudební skladatel a multiinstrumentalista, klavírista, hráč na syntezátory, kytarista, bubeník a tak dále. Zřejmě nejznámější a nejúspěšnější český hudebník žijící ve Spojených státech od září 1968. Narodil se v Praze a již od útlého dětství se věnoval hudbě. Později vstoupil na Pražskou akademii muzických umění a po vpádu sovětských vojsk se přestěhoval do USA, kde byl přijat na Vysokou školu hudby v Bostonu. Musíme říct, že hudbu k filmu Šíleně smutná princezna složil ještě samozřejmě v Československu před svým odchodem jako 19-letý a ve 22 doprovázel řadu zpěvačku Sarah Vaughan. V roce 1971 spolu založil legendární jazzrockovou kapelu The Mahavishnu Orchestra, hrál například s Mickem Jaggerem, s Ringo Starrem, Jeffem Beckem či Milesem Davisem. V 80. letech se pak proslavil hudbou k seriálu Miami Vice, za kterou obdržel dvě sošky Grammy. No. A teď už je to, pane Kratochvíle, na vás. Možná ještě sem pozveme na jeviště někoho, kdo by měl převzít tu cenu, protože Jan Hammer tedy nedorazil. A přijde Petr Vrána, což je přítel Jana Hamra. Měl by být tady s námi. Ano. Dobrý večer. Chtěl jsem jenom říct, že skutečně pište, tato skladba, za kterou dostává od OSA cenu, je jenom takový střípek toho jeho raného období tady v Česku, že pak udělal opravdu hvězdnou světovou kariéru a má spoustu obdivovatelů. Já jsem jeden z nich, udělal nádherný zvuky na Minimugu, já jsem hrál s Mahavishnu Orchestra a zbytek nám řekne Petr. No, tak od vás všechny pozdravujeme, si spolu často telefonem, dělal mě hudbu k různým takovým projektům v Americe v 90. letech. A tady vám píše Hello Everybody, asi si to dal do překladače, ahoj všichni tady k sálu. Jenom vypichuje, že byl původně objednán na hudbu k filmu, ale ne k těm písničkám. A tam pořád chodil mámit Bořivé Zemana do restaurace u Jelínků v Charvátové ulici, až to konečně zmohl, teda vůbec nečekal. Tady vám vzkazuje, že vůbec asi jste si písničky povedli a ještě vám vzkazuje, že co Čech to muzikant, jo, abychom do toho dál šli, jako staré dobré rčení, co Čech to muzikant. Tak vás tady všechny zdraví, Jan Hammer. Děkujeme. Děkujeme, gratulujeme. Zdravíme Jana Hammera přes oceán. Snad tedy cenu předáte, chystáte se za ním někdy v nejbližší době? No, mám tam jedno, ale to se mění k situace každý den. Tak on tam bydlí v lese, 100 kilometrů od New Yorku, u řeky Hudson. Aha. A říká mi tady v tom mailu, že to je podobný jižním Čechám, což teda mě to vůbec nepřipadá, má takovou propast hlubokou. Řeka je široká, tak já nevím, jako, no, cítí se tam jako v jižních Čechách. Tak to je skvělé, tak to je krásné, tak děkujeme, velké pozdravy. Zdravíme a snad to tam brzy doručíte, nebo aspoň poštou. Děkuji Martinu Kratochvílovi. Tak. V tuto chvíli jsou již předány všechny ceny, i dokonce je oznámeno vše ze Zlatého fondu. V tuto chvíli nás čeká už jenom jedna hudební lahůdka na závěr. Ano, vlastně jsou to hudební lahůdky dvě. A jedno, respektive jedna hudební lahůdka a jedno překvapení, řekl bych. Pardon, tak to je to překvapení, o kterém já nic nevím, takže ano, v tomto případě bych nerad mátl. Ale já o tom vím malinko víc, ale ještě předtím, než vpustíme tu jednu hudební lahůdku a to jedno hudební překvapení sem k nám na jeviště, tak se s vámi v tuto chvíli rozloučíme. Děkujeme za to, že jste
ať už dorazili sem do sálu Pražské Hibernie, ano, anebo nás sledujete na internetu přes živý stream. Ano, děkujeme všem účinkujícím, všem zpěvákům, děkujeme také našemu doprovodnému tělesu, a sice kvartetu Pavla Bořkovce a jeho hostům. Děkujeme také Matěji Kroupovi, který má na starosti všechny aranže dnešních písní. Děkujeme, pánové. Děkujeme samozřejmě všem zaměstnancům OSA, kteří se poměrně dlouho věnovali přípravě tohoto večera. A vlastně to možná byl nejdéle připravovaný ročník cen OSA, protože jeho přípravy se protáhly na celý rok. Ano, skutečně na celý tento komplikovaný rok. Děkujeme samozřejmě také naší tady zámecké obsadě. Krásný večer, děkujeme. Děkujeme vám. No a v tuto chvíli se loučíme také, my mějte se krásně a užijte si následující hudební vyvrcholení a tedy pravděpodobně ještě nějaké to překvapení. Ano, ano, to bude překvapení. Krásný večer. Krásný večer. Loučí se Petr Prokop a Ondřej Cihlář. Proč pak já, ač tak mladá, jen zármutek mám? Proč mi víno chutná, jak hlína a blín? A proč já jsem tak smutná a mám v duši stín? Měl by v mou hrát klavír a vlád černý tě znít jen církevní chor. Proč mě stále studí tísní ten chlad a proč pláčem se budím, když mám kránu spát a spát. Kdo ten můj žal vyléčí, kdo má na bolest páč, kdo jiný nepředčí ten můj zoufalý pláč, nikdo jiný nepředčí můj pláč, ten můj smutný pláč. Nač jste, páni, učení, no nač, řekněte nač, když se ve smích nezmění ten můj zoufalý pláč, když se ve smích nezmění večer.
jak my víme, a my jí to překazíme, v tom vám musím odporovat, my to budem podporovat, vlákáme jí do sítí a budem dále vykliti, vlákáme jí do sítí a budem dále vykliti, vlákáme jí do sítí a budem dále vykliti a vlákáme jí do sítí a budem dále vykliti a vlákáme jí do sítí a budem dále vykliti. Milí přátelé, přejeme vám krásný večer. Dobrou noc.